No, tak já mám tady na té straně u té linky tyhle ty poslední dva. Potom už zbývá tadyhle to, jak říkám, jsem včera, to půjde už takhle tuhle tím směrem. Tyhle ty dva budou takhle. Samozřejmě on po mně bude tahat Luděk, ten má to velké s tou rukou, takže tam je to tak nějak, jakoby, ne že úplně jedno, ale on, když se to chytne tady, tak potom jako zvážením, když to překlopí přes ten náklad, tak tu špici si dostane do linky, jo. To samý tady. Tady jde o to, že potom tady je tohleto to mladý, takže když bych tadyhle ty dva stromy, byť by to bylo směrový kácení jakoby na linku, to znamená třeba pod nějakým úhlem 45 stupňů takhle, jako leží ten podkladovej, tak je to jakoby v pohodě OK, je to směrový kácení, ale on jak by to začal tahat a najel by na tu linku, tak to už tím čepem nebo tou špicí, jak chcete, tak by to tady všechno zamet, než by se to srovnalo do linky, jo. Tak proto tady v těch případech se spíš hází, jakoby, že aby byla špic už v lince, nebo ten čep, a on potom si to veme za ten vodenej, nebo u toho čela, a tím ten si stáhne, jak se rozjede, tak se mu stáhne potom dopředu, jo. Takže je třeba, byť by to bylo směrově v pořádku, ale přemýšlet, jaká je situace potom v okolí linky, aby se to tady nezametlo. Jo, nebo se nechávají, lidé k tomu říká odrazníky, že se jeden strom tady by se porazil třeba tadyhle ten, když by tahal normálně s navijákem, tak by se nechal, já nevím, třeba metrový špalek a on jak byl okolo toho, tak všechno, ty špice by se srovnaly do linky, jo, ale to je jenom takový odbočení. Takže tady v tom případě, když má tu ruku, tak on si to chytne do ruky a srovná si to rovnou už tak, aby to tady nezamet. Takže teďko tadyhle ten teda. Jo, tak už to doberu snad na čistou tečko, tady odsaď z té pravé strany. Tady pár kousků. Takže tuhle ten krasovec. Nějaký dvojáček tam byl, mládí. Tak uvidíme, co tam bude za překvápku ještě. Taky nepočkal, chvátal. No, máme tady další mraveniště vevnitř. A asi to bude možná trošku větší, tak uvidíme, musíme opatrněji se do toho píchnout. No, je to trošku nakloněný proti a větve to má sendle do linky, tak radši si to tam zaklínujeme opatrně.
pěkný mraveniště, pěkný. Tak, poslední video tady odsaď, tady z toho místa, potom ještě udělám jeden, dva. A zbývá tady ten dobu a tady ty dva, jeden, dva, co jsou tam schoveny za těma stromama. Takže teďko prasknu na zem tuhle ten. A už se to opravdu blíží do konce tady. To nevím ani, co jsem natočil, já jsem čumil jako vejr. No snad tam něco bude. No ale jak je to. Moradia se schnilí, takový pěkný strom a takhle je to schnilí. No. To se nedá nic dělat. Tak já jsem udělal tady ten, co mi byl u toho dubu, co zůstal tady. Ten šel teda takhle obráceně s tím, že
vám tady ukážu, teď budu dělat tadyhle ten smrk a mezi tutím ho prostě potřebuji protáhnout, nikam jsem jako na mě, no. Ale ještě si to pořádně prohlídnu, jestli tam jsou nějaký moc velký větve, aby mi to ty vole nezůstalo by se, protože to by byl konec. To bych tady odsaď nesundal a nevím, co bych s tím dělal. No možná ještě zvažuju teda, jak jsem původně myslel, že bych ho vzal za tuhletou vosiku, jako by za ní, takhle podelně ho položit, jo. Ale ještě uvidím, až přijdu tam potom na místo na pařes, no, tak uvidíme. No, tam odsaď to vypadalo jednoduše. On je nakloněný proti. Teďko mi ještě fouká proti vítr, drobíček, není to žádný jako zázrak, ale sem tam to foukne blbě takhle proti mě. Takže já bych ho měl házet někam senhle do toho prostoru, takže pěkně tam odsaď mi fučí. Snažší by bylo hodit takhle. Jo, to je bez debat, tady prostě by to bylo úplně v pohodě, ale zase já už jsem tady čuměl na ten nálet. Tam už některý ty terminály byly loni ošetřovaný. Tak mi to zase přijde škoda, když už se tady si někdo staral, natíral to proti tomu vokusu, abych to tady takhle rozmydlil. Že bych si já usnadil práci, jo. Takže teoreticky by to mohlo by to projít. Ty větve jsou jakoby do pádu, takže jakoby by to mohlo se pohnout dopředu, no. Ale záleží, no budu to muset naklínovat drobíček, aby to vůbec dostalo nějaký fofr, aby to vůbec mělo nějakou tu energii, aby se to rozjelo, no. Tak uvidíme, snad se nám to povede. Teďko ještě do toho sluníčko takhle trapně svítí. No tak já doufám, že něco z toho uvidíte a že jsem teda zvolil dobře, aby si nerval vlasy tady za chvíli. Že se odsas nebo ne. No, asi to je v prdeli. Tak. Už je to opřený. Hovno se to rozjelo. Prdele, ale. No nic, povolíme to a uvidíme, co to bude dělat. Straně, no.
Tak. To už tam šovat nebudu s pilou. Teoreticky malý povotočení a mohlo by to jít. Tak pojď. Zaplať pámbu. Už jsem měl obavy, že to špatně dopadne. Ale dobrý. No, něco to odneslo, možná jeden, dva. On to opatrně vyndá tou rukou a bude to dobrý. Tak, poslední strejček tady, osamělej. Je tam takhle v tom dubu, no, ale teoreticky, když bych to vzal, já nevím, jestli to bude vidět, já ten dub, co to kecám, ten buk, jak tam má to tečko, tak když bych to směřoval koby na něj, tak by se mohl otřít okolo toho dubu a mohl by projít, jo, ale vedle tu toho, no, prostě, aby se to tam otřelo. To je takový zbožný přání. No. On samozřejmě nakloněný proti a ještě dobíček do toho dubu, no. Ten horejšek. Tak já doufám, že když je poslední, že to do prdele dopadne dobře. Tak, no, škrtil si tam oklín, kurva. No, je plastový, no, tak od toho je plastový. Tak, škrábnu tam malinko. Tak.
zdvojíme klín. Už to něco dělá, tak je to dobrý. Je to dobrý. No pojď. Tak já mu domluvím ještě. Drobet. Depa, už nepotřeboval. Dělal fory. Jako ženská fory. No vidíš ho. Měl jsi to zapotřebí. Dobrý. Hlavně, že je tam v pasece a to je to nejdůležitější.